Hlavní číslo 26, prakticky domácí posádka, Andrej Čepil, Jan Paulík, pravidelně výdat na trati poháru České republiky v rally v roce 2001.
Thank you.
Čepil. Mitsubishi Lancer Evo 9 je na ne, čeká gratulace od Martina Rady a od pana Luboše Kuchynky. Andrej Čepil, vítěz poháru České republiky v rally v roce 2011, který v letošním roce poprvé se objevil na soutěžních tratích a hned tento první start byl přetaven v tento vynikající úspěch. Andrej Čepil, Jan Paulík. Thank you.